Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hatan Špetlíková. Známe. Teď jsem to chtěl říct. To, Lukáši, tady jako jsou třeba asijské tradice nějaké a kultury a vy neomaleně do toho taháte nějaký moravský oblejzačky. Hatan Špetlíková, která tady byla asi před 5 lety, že jo? Byla, já normálně koukám, že vypadáte furt dobře. Jo? No, a uši furt drží všechno pohromadě hezky. Řekla byste, že Ota je o tolik mladší? Že ne? Komik, stačíte nás. Ale... Nebojte se ho. Ona mi říkala... Jemně, Oto, to je jemná dáma. Ne, ale ona se tě bojí prostě. Ale mě se nevdy... Tady byla před 5 lety, my jsme se vůbec nemohli rozloučit. My tady chtěli klábosit. Ale tady jste nebyla jako Špetlíková poslední. Tady jste byla? Tady jsem byla ještě jako Nguyen. Nguyen. Jako Hatan Nguyen. Tak. Mohlo to ohlášení lepší to Špetlíková pro mě. No. Hatan Nguyen. No, divil byste se od té doby, co se jmenuju Špetlíková, s tím mám jenom trouble. Kde? No, například třeba, když jsem se dřív objednávala, dejme tomu, k zubaři, a ještě to byl přítel, tak jsem říkala, že bych se chtěla objednat já a jeho. A oni říkali, no a jak se jmenujete vy? A říkám, Nguyen. A ten váš přítel, Špetlík. A paní doktorka udělala něco jako, Špetlík, co to je za jméno? No. Nguyen jí přišlo takový příjemný český... tradiční selský jméno a Špetlík jí rozesmál. Ale my tady máme ukázku takovou z toho, z vaší pozice, měli bychom říct, že jste tady byla tehdy a tady jako herečka, tady se můžeme podívat, co hrajete, teď to bude čerstvý, to bude mít premiéru, že jo? Žádnou lekci. Pojďte, co koukáte, máme výjezd. Vypadá to jako loupežné přepadení, které někdo zakamufloval jako sebevraždu. Zapisuje někdo tyhle brilantní teorie, bylo by škoda, kdyby o ně svět přišel. To je někdo od vás, znalostej? Kolik mrtvých vietnamských holek jste? To je vlastně hodně z prostředí vietnamského, že jo? Jako z prostředí života Vietnamců v Česku, ne? Jo. Miss Hanoi se to jmenuje. Já nedokážu takhle jako na to koukat, ještě zároveň mluvit. Ne, to my děláme doma pořád. Já totiž nemám doma televizi, tak proto... Vy nemáte doma televizi? Ne, já nemám. Jak doma to? Tak jak se nechci nosit práci domů, ne? Vy nemáte doma televizi? Ne. A když se sejdete s Gienem, tak... Tak čumíme oba do telefonu. Jo, jo. No ne, tak vy jste, měli bychom říct herečka, pak jste navrhovala taky... Kostýmy. A teď máte ještě dvě kavárny, že jo? Jo. Máte stylovou kavárnu, ne? Jo. No jasně. To musí tady potvrdit. Jo, mám jí na gastromapy. Pragovku jo. Určitě. Jo, jsou krásný. A vy se znáte nějak z dívěčka, že jo? My se známe od ní. No jako... Další průser. A už nechcete, že se znáte hodně, jo? Nebudeme volat Verunce zase. Já už nevím, já už volat nebudu. No hlavně, a mě tady Nguyen tady sedí, takže... Ty už si dovolal. Já jsem chtěl říct, ty si dovolal. Já vím. Tady, když jste hrála tu policistku, tak je to pro vás těžký, není? Nebo je to jak, role jako každá jiná? Ta policistka je taková speciální role trošku. No, pro mě to je těžký, protože no. Já nejsem herečka původem. Původně, no, původem no. Není nikdo herec, ale... No, tak... To se taky nenarodil jako Kašpárek. Ne. Ne, měl rolničky v kolípce. Ale to je herec. Ota děláš jako... Já jsem se narodil jako vedoucí, tak bacha. No. Já už jsem to měl ne, tam. Pro mě to bylo opravdu jako vlastně taková první zkušenost herecká větší, protože ta postava má nějaký vývoj, dejme tomu ve 130 obrazech a teď je to celý přeházený. Prosím vás, má tam nějakou milostnou scénu? Ano, mám. Má, jo. U policistky to bývá taky náročný. Má opasek a tak, že jo?
To byla scéna, jste byla v uniformě? Ne, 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 já už jsem byla připravená v pyžamu. Jo, takhle, tak to bylo jako doma v civilu, tak. Aha. Jste měla normální český pyžamo? Takový tradiční vietnamský. Tradiční vietnamský, hmm. Tak to je lepší, ne? No, ale koturny, že jo, takový. Koturny? Ne. Normálně jste jako měla... samuraj čekala. No, taková moje představa debilní. Nic, měla jsem nátělníka trencle prostě. Nátělníka? A vy jste hodně počeštěná taková. Já jsem nátělníka trencle, no. Ne, tak ale to si umím představit, že to je docela těžký. A ještě policistka, tak to jste si teda jaksi měla co dělat s takovým zadáním. Jo, a to bylo takový milý, já jsem totiž hrála policajtku a hned jsem si odskočila si zahrát feťačku. Feťačku, zase do jiného filmu. A čím to je, že teďko je taková nabídka? Nějak potřebují víc takový typy, jako jste vy? No to já jsem si právě říkala, jak to teď, no je to asi náhoda, protože třeba tu feťačku, tak to jsou úsměvy smutných mužů a je to podle předlohy Josefa Formánka a tam podle té předlohy žádná Vietnamka nebyla, tam byla aha. Soňa. A my jsme si dělali legraci z toho, že je to Soňa. Aha. Vlastně to bylo poprvé, co mě obsadili, aniž by potřebovali Vietnamku, takže to bylo takový milý. Vy jezdíte jak často do Vietnamu? Moc ne, já jsem tam byla asi tak... za 25 let, asi třikrát. Třikrát. Ale za to pořádně. Za to pořádně. Hmm. Myslím si, že třeba znám Vietnam líp než mý rodiče. Jo, jo, že jste si udělala pořádnou cestu, tak oni sem přišli od někud, že jo, a pak nebylo kdy se podívat po té zemi. Právě, vždycky se tam vraceli jenom, když byla nějaká práce, nebo kvůli rodině, nebo nějaký problém vyřešit a tak, takže toho moc nenacestovali. No a tohle to, že byste si neměla brát Čecha, tak oni představili, abyste si vzala Vietnamce asi, ne? Ale to takhle úplně to padlo, není ne? Černobílý. Právě, že ta část rodiny, která žije v Čechách, tak mi kladla na srdce, že si musím vzít Vietnamce, že si v žádném případě nemám brát Čecha a Vietnamci ve Vietnamu, druhá část rodiny, když jsem jako se loučila naposled s nima, tak mi zase říkali, a vem si Čecha, hlavně si vem Čecha, neber si Vietnamce. A proč? Vím já, tak jsem dělala interpiky. A že jste se jich nezeptala, proč? No, protože... chtěli asi vysokýho. Když přijel do Vietnamu, tak oni hned ho zaúkolovali, aby... Kolik měří vysoký Vietnamec? No třeba ti, ta generace Vietnamců, která tady vyrostla na Sunaru, tak mají třeba někteří i přes 190. No tak? No. No tak můžete mít vysoký Vietnamce. No ale tak to je tak jako o půl generace ode mě, že jo? Jako mladší. Musel být na Sunaru už. Mm-hmm. Já jsem třeba byla ještě na Similaku. Na Similaku? Ne, Similak. No a to ty... je vietnamský Sunar, japonský vlastně. Similak, jo. No a ty Similakový nejvyšší jsou jak vysoký? Tak asi vejška, jako. 1,50 m. 1,50 m, čili to je hračka v podstatě. No, no, tak vám by to nevadilo, ne? No mě ne, ale mámě jo. Mámě by vadilo, kdyby no ona vždycky se ptala, jestli, kdykoliv jsem zmínila, jenom, že mám nějakého kamaráda, tak se hned ptala na vejšku, opravdu? Protože ona je hodně malá, ona chtěla zvýšit genofond naší rodiny. No, ale tak uvidíte, třeba maminka bude šťastná, když budete mít vysoký děti. No, to já doufám, že nebudou po ní teda. Jako vejškou myslíte? No vůbec, jako. Ne. Bude maminka docela vzteklá. Jo, aby ne. Ale já jsem tak jako sofistikovaněji vztekla. Jo, vy jste prostě dobře vztekla. No. Ona tak jednoduše, postaru, ale vy už jste jako moderně vztekla. Mm-hmm. Já bych řekl, že jste vztekla. No, jako už se taky stalo u nás doma, jo. Že letěl vzduchem kož. Je. Tak vidí. Já myslím, že to patří, no tak patří to k mladému temperamentu, že? Ne, já si právě myslím, že když se ta energie jako vyjádří, tak je to pak hned, že pak já, není nic pod kobercem a to je lepší. Přesně, to si myslím taky. Nikdo s tím většinou nesouhlasí. Mm-hmm. Já uvolňuji energii a oni tak. To nestíhají sbírat. Myslím si, že bychom si rozuměli a vejšku mám pro maminku ideální, uvidím. Hadáš Špetlíková! Já tady pro vás něco mám. Tak ještě moment.
Já ještě si tady něco rád převezmu. Co pak to je? No on mi totiž, Lukáš, trošku sebral vítr z plachet, jo, ale... Čím? Protože je to fakt náhoda, že jsme tady spolu. A to byl dostal můj nápad už on, berte tady. Tadá! Ale já to mám vylepšený. Jste mi přinesla tu samou kníž? Kdyby se vám to nepodařilo uvařit tyhle, tak mám ještě tuhle. A tahle je vylepšená tím, že tady mám takový speciální pytliky, ne, jo. Ne, ty řeči si nechte. A tyhle pytliky, to je koření pěti vůní. Ne, to nezamluvíte, já jsem pochopil, že jsem vám dvěma tady dělal blba. A mám v něm recept. Ale děkuju vám za ty dvě knihy. A budu se na ně koukat jako do zrcadla vlastní blbosti. Že mě to nedošlo dřív, pitomcovi. Proto oni na sebe furt koukají. No, a vy se máte na co těšit. No, rozhodně. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi po prázdninách. Na stranou buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.